Můžeš. Dobrý den. Vítáme vás u našeho pořadu Hvězda Superstar. Vítejte paní Čurdomildu Pískovou. Paní Čurdomilda Písková vám předvede svůj star kousek. Dobrý den, já jsem Čurdomilka. Jo. Děkuji. A předvedete nám Ježišmarja, pardon. třeba nějaký zpěv tady? Co mám zaspívat? Ježiši, je tady nějaké. Pedro. Ježiš, pardon, mě se trošku srolovaly kalhotky. Právě tady. No. Nyní předvedete nám tady nějaký zpěv, třeba nějaký, který máte velice ráda, nějakou muziku. Jo, ne. No šup, jinak mě vyhrajete to. Ale to co to vám mám vůbec zaspívat? Je, pardon. Mně se vylezly prsa. Nějakou prostě vaši nejoblíbenější písničku. Já vím, že jste měla chuť, ale tak... Promiňte. A nyní paní Čurdomilka končí a v dalším díle se dozvíte, na jakém místě se umístila.